Je čas si nachystat všechny vánoční dekorace. No a je čas i sundat všechny podzimní dekorace, které se mi letos fakt hodně líbily. Pustím si vánoční film, konkrétně Polární Express, a můžu začít zdobit. Začnu tím nejhlavnějším, a to je samozřejmě stromeček, takže ho dám dokupy, dám mu stojánek a nějak ho pořádně poupravím a rozložím, aby vypadal ne tak opelichaně. Miluju tyhle ty světýlka, jsou teda z jisku a hrozně se mi líbí, jak ladějí s tím bílým stromečkem, když se rozsvítí. Letos jsem stromeček sladila do fialové barvy, aby se mi hodil do ložnice. V té fialové se mi ten stromeček hrozně moc líbí. Jdeme na další dekoraci, já si vezmu tuhletu sklenici a nasypu do ní tady ten bílej písek. Po stranách naskládám sněhové bločky. A teď tam na ozdobu dám tyhle ty postříbřený, potřpitkovaný, krásný větvičky. Hrozně se mi to líbí. Nakonec jsem tady tu vázičku dala úplně jinam než na tuhle komodu. Tak, sněhuláček místo Ferdinanda a tady ta krásná nádoba svícínek z Kiku a do toho dám tady tu hvězdičkovou svíčku, kterou jsem původně chtěla na adventní věc, ale vůbec tam neseděla, ale poslouží určitě dobře takhle. Tak, pořád něco měním, nakonec to vypadalo úplně jinak, než jsem to vlastně takhle naaranžovala. Dala tady ta aromalampička, ta je z Housepezy, je strašně krásná. No a řetěz samozřejmě nesmí chybět a zase jsem to ladila do tady těch fialovo-růžových barev. No a trošku jsem se vyzdobila i svůj kosmetický koutek. Jdeme do obýváku a zase použijeme řetěz. Letos se mi to tak nějak jakože líbí, takže jsem sladila do obýváku tady ten oranžový stromeček přidám. A teď vyrobím takový pidi-midi svícíneček, kam dám po stranách zase sněhové bločky a do toho už jenom vložím čajovou svíčku. Nejoblíbenější část v obýváku je určitě tady tohleto místo pod televizí se s krásnýma svítilkama. Miluju to. Zvlášť, když to takhle krásně svítí. No nádhera. Je to takový útulný. Jdeme na adventní věnec a ten samozřejmě použiju tady na konferenční stolek. A je to úplně jednoduchý, přidala jsem tam akorát ještě dvě svíčky a hotovo. Nazeď pověsím tuhletu dekoraci a ta je, myslím, že z jisku, z loňska.
Teď použiju tyhle ty soby, které jsem kdysi vyhrála v giveaway a dám je na poličku, odkud jsem je pak vlastně přehodila ještě do ložnice, takže tam nezůstaly. Pak tuhle aroma lampičku, pidi midi, a ta tam teda zůstala. Teď si vezmu tuhle velkou vázu a nasypu do ní tady ty bílé kuličky, které jsem koupila v House Pezi loni. Nasypu to do toho a zapíchám do toho tyhle umělý vánoční hvězdy. Okno jen lehce vyzdobím svíčkou a pak tímhletím květináčkem s tou umělou kytkou a do toho zase použiju postříbenou větvičku a vypadá to hned vánočně. A vánoční detail dodám i do květináče. Nakonec jsem ho postavila vedle mojí velké sbírky knih. A máme hotovo.